Tak, čau. Já jsem David Matějka a možná mě znáte z fóra nebo tak. A dneska vám jenom v rychlosti tady povím, jak NETE řeší autorizaci, nebo jak v tom vlastně řešit autorizaci přístupů na různé stránky, protože, jak tady říkal Filip, nechceme, aby kdokoliv mohl přes IDčko přistoupit na kteroukoliv stránku, tak se vám pokusím jenom v rychlosti říct, jaký má NETE možnosti, co tam je za slabiny a jak se to nechá řešit. Tak jenom takový slovníček, co v rámci toho oprávnění musíte řešit. První jako je nějaká autentizace, nebo autentifikace se někdy říká. Potom to ještě k tomu řeknu, co je co. Potom nějaká identita, NETE security user, to moc to jako slovíčko není, ale jako je to důležitý v tom kontextu. Pak jsou tam v rámci toho NETE nějaký role, které jsou tam podstatné a samotná ta autorizace. Tak ta autentizace, to je nějaké jako ověření identity toho uživatele. Když k nám někdo přijde, tak nejdřív jako chceme ověřit, že to je v podstatě, že to je vlastně on. To obvykle je to prostě klasický přihlašovací formulář, kam zadáte jméno, heslo a ono to ověří, jestli je to správně. Na základě toho dostanete nějakou identitu. Ta identita je v NETE nějaký objekt, který má parametry, jako to hlavní je IDčko, to je povinný, a pak má nějaký, může mít nějaký role, může mít nějaký data, jako je username, e-mail a podobně. Tady ty data se potom uloží do sessiony, což jako může být problém, k tomu se potom ještě vrátím ke konci té prezentace, ale prozatím stačí vědět, že to takhle je. NETE security user, to je taková třída, taková obálka, která v podstatě nic nedělá, jenom pro nás představuje takový vnější rozhraní, jak v naší NETE aplikaci komunikujeme s tím uživatelem, respektive jak řešíme všechnu tu přihlašovací logiku, odhlašování, autorizaci, v jakých je rolích a tak dál. Asi všichni víte, že v prezentru se k tomu dostaneme přes get user, potom v šabloně je to dostupný jako user proměna. A teďka tak té samotné autorizaci. Autorizace je nějaký proces, ve který ověřujeme, že ten člověk, ten, který jsme už autentizovali, že má přístup k určité akci. Ten úplně nejsnadnější způsob, který jako je ale často dostatečný, je v podstatě jenom ověřit, že ten uživatel je vůbec přihlášený. Protože když máme nějakou jednoduchou aplikaci, tak ani nemusíme řešit nějaký role, nějaký ACL nebo cokoliv. Prostě se přihlásíme a jsme tam jako jediný admin a to nám stačí pro autorizaci toho požadavku. Ale když ta aplikace roste, začneme tam mít nějaký víc těch modulů, víc uživatelů, který chceme oddělit, povolit přístup jenom některým někam, tak přijdou na řadu většinou role. Jako tady jenom, jak je to v NETE, když je tam nepřihlášený uživatel, tak ten defaultně dostane nějakou roli guest. Občas jsem na to narazil na fóru, že s tím lidi mají problém, že přesto, že ten uživatel není přihlášený, tak má nějakou roli a že se jim to nelíbí, ale prostě je s tím potřeba počítat. A taky jako pokud, i přesto, že uživatel přihlášený a nedostane žádnou roli, tak defaultně od NETE dostane nějakou tady tu roli authenticated. Ta role je prostě nějaké označení skupiny, kam ten uživatel spadá. Že to je admin, že to je nějaký editor nebo cokoliv. K tomu jako ty nás potom jako provázejí v celé té autorizaci, protože na ty role se stahují jednotlivé oprávnění, jednotlivé, co jim povolujeme, co zakazujeme a tak dál. A když už teda jako aspoň umíme s těma rolema, tak ten user nabízí nejprimitivnější rozhraní, že si jenom ověříme, jestli ten uživatel dostal, jestli je v nějaké té roli, jestli je to admin. A to nám jako často už taky stačí, že se jenom takhle jednoduše nemusíme řešit nějakou konfiguraci, že tam budeme mít nějaký ACL-ko, nějaký resursy, nějaký privilege a takovýhle krátký přístup nám často stačí. Jo, co tady ještě jako mám za zmínku, že na to jsem nějaký xkrát narazil, že to is in role, co je na useru, tak nezohledňuje, když u permission, u té třídy permission, o které ještě se budu zmiňovat, když tam řešíte tu dědičnost rolí. Tady to jsou fakt jenom ty role, které jsou opravdu přidělené tomu uživateli a nejsou to nějaký další role v rámci toho permission, takže to vám nebude fungovat, jestli byste se na to spolíhali. Ale ty role jako do nějaké doby to stačí, ale pak jako tam začnete mít už víc těch resursů, víc těch privilege a chcete to začít nakonfigurovat trošku,
trošku líp, že admin může dělat tohleto, moderátor tohleto a Nete na to nabízí jednoduchý rozhraní i autorizátor, který má jednu metodu is allowed. Ta vrací true nebo false, jestli je daná role oprávněná dělat s daným resourcem daný privilege, což resource tady v tom kontextu je nějaký, řeknu třeba článek, kategorie nebo komentář nebo cokoliv a privilege je potom třeba, že to chce smazat, editovat a podobně. Taková ještě poznámka, že když ten uživatel má přiřazeno víc rolí, tak tomu Nete security user stačí, aby vyhovovala jediná role. Pokud si třeba v tom autorizátoru řeknete, že tady pro tu roli to chci zamítnout, tak ale ten uživatel bude mít ještě další roli, pro kterou to má povolený, tak máte smůlu, protože vyhovuje jedna role, tak je to prostě autorizovaný požadavek. Nete security permission je mocná zbraň, jak krásně nakonfigurovat statický ACLko. Pomocí jednoduchého rozhraní tam řeknete právě jednotlivým rolím nadefinujete, co můžou dělat, k jakým resursům mají přístup, co s nima můžou dělat a skvěle tam funguje i dědičnost. Že vy si nadefinujete, že nějaký klasický uživatel může dělat tohle, tohle, tohle a moderátor přebírá všechny jeho oprávnění plus navíc může, já nevím, mazat. Co jsem ještě... Jo, to je všechno, co jsem... Tady je jenom jako vidět, jak se to potom používá, přidáte tomu nějaký role a povolíte, případně je tam i možnost deny, myslím, že to se metoda jmenuje, která zase zamítá a potom jako na tom useru, na tom, na té třídě, o které jsem se zmiňoval, se akorát dotážete, jestli už má právo editovat ten article a vrátí vám to true nebo false. Ale pak tam nastává takový jeden problém, že už nechcete jenom na nějaký říct, nějaký článek chce editovat nějaký uživatel, ale chcete povolit konkrétnímu uživateli, že může editovat třeba jenom svůj článek, že může editovat svůj komentář a tak dál, nebo že máte pro nějaký kategorie různý moderátory. To už se tady s tím permission celkem blbě řeší. Je tam u toho allow je čtvrtý parametr, který nějaký assertions. Zeptám se, používá to někdo, nebo používal to někdy někdo? Jeden člověk. A ví o tom, kdo o tom vůbec ví, že tam je ten čtvrtý parametr? Druhý člověk. No jako, oni tam jsou, ale hrozně blbě se to používá. Tady je zhruba jako, co musíte udělat. On to je nějaký callback, který se volá při ověřování toho oprávnění. Jako klasicky tam nadefinujete ty první tři parametry, že moderátorovi chcete povolit, aby editoval artikl. A pak je tam nějaký callback, který se zavolá s těma parametrama, co tam vidíte, kterým to rozsvěcí tím červeným. Jo. Takže se mu předá ten autorizátor samotný a předá se mu role, na kterou se dotazuje, resource, na který se dotazuje a privilege, na který se dotazuje. A tady to už může provést jakoukoliv logiku a rozhodnout se, jestli provést tam nějakou dodatečnou kontrolu, jestli fakt tady tu akci chce povolit. Problém je, že klasicky ten resource se posílá, nebo jako v tom kontextu toho permission, se nám posílá jako nějaký řetězec. Že my nám posíláme běžně jako... řetězec article. To se nechá vyřešit, že když máme třeba nějakou entitu, article, tak bude implementovat tady to rozhraní, která potom bude mít tady tu metodu a ta vrátí jako ten identifikátor textovej a my se potom tady v tom callbacku můžeme zpátky dostat tady na ten queried resource a nějak to kontrolovat, pak tam ještě nějak sehnat identitu, vzniknou nám problém s cyklickýma závislostma a prostě blbě se to používá. Takže Tenhle způsob prostě není vhodný. Tady jako, co je tam teda za nevýhody, jako je to složitější ten zápis oproti tomu klasickému permission, kdy tam prostě řádek pořádku konfigurujete allow, tady tomu chci povolit tohle, tomuhle chci zakázat tuhle akci, tak tady už vám najednou přibývá nějaký callback, ve kterém je nějaká logika, která je navíc náchylná k chybám, protože už bude pravděpodobně trošku komplikovanější a jak jsem říkal, vznikají tam problém s cyklickýma závislostma. Určitě, nebo možná jste se s tím setkali u Nete Security, že je problém, že si chcete někde nakonfigurovat nějaký autorizátor a potřebujete k tomu usera, akorát, že ten user vyžaduje autorizátor. No, no blbě se to řeší. Tak
druhá možnost, která se často vidí, že lidi prostě úplně obejdou tady ten autorizační mechanismus NETE a napíšou si nějaký vlastní autorizátor. Napadlo mě, když jsem psal tady ty slajdy, starý addons portal, tady ho najdete na GitHubu, tam je ukázka, kde v podstatě neimplementujete ten interface autorizátor a máte nějakou metodu isAllowed, kam se předá, jestli identita a nějaký objekt a co s tím chci dělat. A myslím, že to mám na dalším slajdu ukázku a potom to vypadá takhle, že jako fakt tam natvrdo ifujete, že se dotazuju tady na ten článek a že pokud owner je ten user, který jsem si vám poslal, tak to povolit, nebo pokud je moderátor, tak to povolit, tady to povolit všem a zase už vidíte, že to není tak snadný. Pro pár nějakých, když pracujete s nějakýma pár resursama, tak je to ještě v pohodě, je to na pár řádků, ale čím víc toho je, tak tím nepřehlednější to stává, náchylnějším chybám víc se to stává, neudržovatelný je to a vůbec na první pohled nevidíte, co kdo vlastně může. Musíte jako se nad tím kódem zamyslet trochu, abyste vůbec viděli, kdo má povolení editovat článek. Potom můžete samozřejmě použít nějakou externí knihovnu. Já se to potom jenom tady se zmíním krátce, protože jsem ji nepoužíval. Používal jste někdo Symfony Waters? Ne? Co jsem na to jen tak rychle koukal, tak je to prostě nějaký autorizační mechanismus, který můžete použít v Symfony, respektive můžete ho snadno i dostat do nete jako cokoliv. A je to nějaká sada tříd. Je to v podstatě, když vezmeme zpět tady to, tak je to rozbitý do více tříd, že jako každá nějaká ta třída řeší autorizaci konkrétního resursu, jestli ten uživatel může pracovat, jestli může provádět akci s tím konkrétním resursem. Takže je to akorát o tom, že to udělá takový trošku přehlednější ten kód, ale nemám s tím praktické zkušenosti a napadaly mě tam nějaký casey, který bych nevěděl, jak tam přesně řešit. Ale když my jsme teďka řešili v MangoWebu na jednom projektu, kde celkem složitě se nám řešili jako oprávnění, že tam jsou různé organizace, pod tím jsou různé projekty, někdo má přístup k různým organizacím a ke všem projektům pod tím, někdo jenom ke konkrétním projektům a takhle. A jak to snadno vyřešit, aby jsme se právě, aby jsme tam neměli milion ifů, jak jsme viděli tam na tom příkladu, a aby to nebylo nějak složitý na implementaci. A udělali jsme tak, že role, když klasicky vezmeme v netech, jak jsou role, tak jsou přiřazeny tomu uživateli v podstatě nějak staticky, že má přiřazeny 5 nějakých rolí. My jsme to udělali tak, že jo, tady nějaký graf, jak se můžeme představit na takovým klasickým příkladu, že máme nějaký blok nebo nějaký cokoliv, kde máte třeba rubriku, pod tím jsou různý články, článek 1, článek 2, ty mají různý komentáře. A chceme řešit, třeba kdo může editovat ten komentář. Může upravit autor komentáře, může upravit autor článku a může upravit nějaký moderátor celý té rubriky. Což už jako by se v těch ifech celkem asi ztratilo. Tady je to jako znázorněný, takový hezky jsem si zkoušel, jak se v tom LibreOffice dělají kolečka. Jde to. Kdo v podstatě jako má rozsah, s čím může pracovat, že ten moderátor může pracovat s celým tím velkým žlutým, ten autor článku může pracovat tady s tím a ten autor komentáře jenom tady s tím. A co jsme teda, jak jsme to vyřešili, že máme nějaký authorization scopes, který přiřazujou v rámci toho dotazování se, zda se může provést tady ta akce, tak přiřadí tomu uživateli v rámci toho jednoho is allowed další role, který jako definují vztah mezi tou skoupou a tím uživatelem. No, takhle zní trošku zmateně, ale pokusím se to ještě vysvětlit. Takhle úplně jednoduše vypadá to rozhraní, že tady ten authorization scope a požádáme si o to, jaký tam má role. Jo, jak jsem říkal, definuje to vztah mezi nějakou identitou toho uživatele, nebo může to být v podstatě identita čehokoliv. Může to být identita nějakého API klíče, nebo
nebo něčeho takového. A vrací nám to seznam rolí, vrací nám to, že tady ta identita má v rámci toho skoupu určitý role. V našem případě třeba tady máme nějakou entitu komentáře, která implementuje ten authorization scope, a my si akorát přiřadíme, že pokud autor tohohle komentáře se rovná identitě, kterou jako požadujeme, tak má roli comment autor. A krásně se s tím i vyřeší, že jak jsme viděli na tom grafu, že nás zajímají i nadřazený ty scopy, nebo jak to říct, že nás nezajímá jenom ta role, kterou může mít v rámci toho komentáře, ale i role, kterou může mít v rámci toho článku, případně celý té rubriky, což se nám nechá krásně vyřešit, že akorát k tomu přiřadíme všechny i ty role nadřazený entity. My potom krásně získáme akorát seznam všech těch rolí, které jako disponuje ten uživatel v rámci té jedné scopy, že se zeptáme, že tady ten moderátor, jaký má vztah tady k tomu, nebo jako tady ten člověk, jaký má vztah k tomu článku, tak ono to může vrátit. Je to autor a současně je to moderátor té rubriky. A co je na to nejhezčí, my takhle získáme seznam těch rolí a potom už to můžeme přiřadit klasickému permission, kde ty oprávnění definujeme klasicky úplně snadno, přehledně, to ani nemusíte číst, jak to je, to jenom aby bylo vidět, že to je snadný. Snadno, bez žádného ifování, lineárně přiřadíme jednotlivým rolím oprávnění k jednotlivým resourcům. Takže trik je akorát v tom, že nemáme přiřazený role staticky na tu identitu, ale že ta role je vždycky získána v rámci toho vztahu nějaká ta scope a nějaký ten uživatel. Jaký jsou toho výhody? Fakt jako ta implementace je na pár řádků a potom, jak jsem teďka ukazoval, se to samotné to oprávnění se konfiguruje tím ACLkem, tím klasickým permissions. Takže se nemusíte používat nějaký složitý knihovny a je to méně náchylný na chyby díky té snadné konfiguraci. Nevýhody. Na ty jsme nad tím nepřišli. Tak jako uvidíme, jestli tam narazíme na nějaké limitace. Jako zatím v tom, co děláme, jsme nám nenarazili na nic, co by se nenechalo nějak vyřešit. No. V podstatě, když je tam něco nového, tak se akorát buď přidá nová scope, nebo to tam přiřadí novou roli a všechno se pořád nechá vyřešit hezky. A teďka k takové ještě další části, jak řešit, nebo kde vůbec řešit v nete aplikaci autorizaci, kde se dotazovat na to, jestli uživatel je oprávněný. Tak první jsou jako present tricks, které nás zajímají a ty nás zajímají vždycky nejvíc. Kde tam můžeme kontrolovat oprávnění? Tady si musíte dát pozor na to, že v Action to nestačí, že když máte různý signály, komponenty a tak dál, tak ty se můžou volat nezávisle na Action. Že máte dvě Action a v jedné si zkontrolujete, jestli má oprávnění k editaci, ale vy ten signál můžete vyvolat i z akce, která představuje zobrazení toho článku nebo cokoliv. Stejně tak komponenty, respektive jejich signály, můžete vyvolat z kterýkoliv akce. Takže si dejte pozor a kontrolujte oprávnění explicitně i v signálech a v create component metodách. A jak kontrolovat ty oprávnění? Tak vy jako hodně to vidím někde na fóru, jsou právě anotace, že? Nad presenter dáte nějakou anotaci, že to je resource tady ten, nad akci dáte, že se jedná o tady ten privilege a pak v metodě check requirements nějaká implementace, která to zkontroluje. Vypadá to potom zhruba takhle. Je to jako na první pohled hezký. A má to taky tu výhodu, že se to dobře strojově čte. Jestli například v testech chcete ověřit, že u všech presenterů a u všech akcí máte definovaný, o co se jedná. Takže vám tam neprojde nějaký kód, který by nebyl takhle ošetřený. Co je za nevýhody, že to je jako omezený celkem, že se dostahuje vždycky nějaký metody, nemůžete dát třeba jenom do nějakého ifu, že pokud ten článek není public, tak požaduje nějaký speciální přístup.
A jako jasně, nechalo by se to kombinovat i s nějakým jiným přístupem, ale pak zase máte tu kontrolu oprávnění rozdělenou do dvou částí, což taky není ideální. A co taky není dobrý, že vám ID moc nenapoví. Když budete mít třeba ty identifikátory resource privilege někde v konstantách, tak to, že to bude v anotacích, tak ID si s tím moc neporadí. Co je podle mě lepší, je nějaká úplně jednoduchá metoda require access, kde si jenom ověříte, že uživatel je ověřen a když ne, tak vyhodit výjimku. Pak kdekoliv požadujete nějaký přístup, tak akorát zavoláte this require access a když nebude k tomu autorizován, tak se vyhodí výjimka. Díky tomu, že to je jako klasický PHP kód, tak tam můžete krásně použít konstanty, cokoliv. A je to prostě explicitní. Vždycky na tom místě vidíte, že proto, aby se stala tady ta akce, tak je požadován tady ten přístup. Není to někde schovaný nad metodou, která má nějakou anotaci, ale je to krásně vidět. A jediná nevýhoda, která mě napadá, je právě v těch testech, jak jsem povídal. Tak dál komponenty. Jak nebo kde tam kontrolovat oprávnění? Já nevím, jak to řešíte vy. Já preferuju většinou ten přístup, že si spíš do těch komponent, že si nakonfiguruju, jaký můžou mít, co můžou dělat. Jestli můžou v rámci své funkčnosti i editovat nějaký článek, jestli můžou smazat něco. A nechci tam jako moc už využívat to ACL-ko, to ACL-ko spíš využiju v presenteru, kde tu komponentu správně nakonfiguruju. A když tak se o tom s váma pobavím, jak to používáte, protože jako neříkám, že ten způsob je správný, ba naopak jako nevím, jestli je ideální. A ještě taková poslední malá část přednášky. Na co si dát pozor v nete? Jak jsem se už na začátku zmínil, identita se ukládá do sešny, což může být jako celkem zásadní problém, protože ta identita se vytvoří ve chvíli, kdy se člověk autentizuje. To znamená, že jsou tam ty data v okamžik jeho přihlášení. A když potom například mu admin chce zakázat přístup a my se jenom spolíháme na to při nějaké té autorizaci nebo při čemkoliv, my se spolíháme jenom na ty data v identitě, tak to je jako celkem zásadní problém, protože dokud se ten uživatel nepřihlásí znovu, tak bude mít pořád starý data v identitě a tím pádem naše odebrání přístupu nebude mít žádný vliv. Řešením jsou nějaký extensiony, který se třeba starají o to, aby se vždycky ta identita refreshnula, třeba Michael má Nete Identity Doctrine balíček, já mám tady ten Security Namespaces, ale nepoužívejte ho, není udržovaný, protože spíš teďka používám to, že prostě do té identity si uložím jenom IDčko uživatele a ten uživatel se, nějaká entita s tím uživatelem se prostě načte při každém requestu a počítám prostě s tím, že v té identitě je vždycky jenom jeho IDčko a nic jiného. Je to jednoduchý, funguje to, nemusí se nějak hackovat ten user storage a další, na co se dát pozor, je logout. Že asi taky jste se s tím možná setkali, že po logoutu bez parametru zůstane identita nesmazaná. Že se jenom nastaví, že už není autentizovaný, ale jeho identita tam zůstane. Takže jako většinou, co jsem viděl, já to taky tak většinou používám, že volám ten logout s parametrem, prvním parametrem druhý, myslím, že první. Je první nebo druhý? Jo, ne, že tam není druhý. No, co jsi tam dělal první? S tím clear identity na true, což jako v tom okamžiku i smaže jeho identitu a nemůže se nám stát nějaká chyba. Myslím, že se to třeba povedlo občas kodérům, že jako se odkazovali na v šabloně na identitu uživatele bez toho, aby si jako kontrolovali, jestli je přihlášený. Protože když jako to člověk nezná ty internals, tak jako je celkem jednoduchý udělat chybu. Jak jsem zmiňoval, další, na co si dát pozor, je to is
is in role, že nebere ohled na dědičnost těch permission, tak to je jenom jako na zopakování a taky na zopakování, že signály a komponenty nejsou vázané na akci. Což je asi jako to nejdůležitější, co jsem zahlídnul za chyby, že prostě lidi počítali s tím, že když si ověřili oprávnění v akci, takže bude vyřešeno i oprávnění v rámci signálu. A to je všechno. Tak jestli máte nějaké dotazy? Ne?